Music Story na rádiu Kiss Proton. Už je to skoro 2 roky, co vyšlo poslední album Sugar Babes. I tak ale holky mají co nabídnout. Jejich dráhu a hity, který nahráli od roku 98, uslyšíte v úterý ve 20 hodin v Music Story na rádiu Kiss Proton. Sugar Babes a jejich největší hitovky celou hodinu. Music Story, každé úterý od 20 hodin na rádiu Kiss Proton.